Těšíme se do školy, to je název tematického odpoledne, které pro děti z mateřských škol připravuje základní škola Františka Kupky v Dobrušce. Ondra, výborně vedla. Cílem je připravit je na zápis, který se koná 21. dubna, aby se přestali bát školy, aby věděli, že to tady je příjemné prostředí, prostředí, kam se těší, kam budou chodit rády. Děti poznají své budoucí spolužáky, seznámí se s učitelkami a ztratí ostych. Přechod z mateřinky do školních lavic je přeci jenom velká životní změna. Já si myslím, že jsme škola, která má děti ráda, že učitelé pro děti rádi něco vymýšlí a nebojíme se nových výzev a stále něco nového připravujeme. A tak se nechte pozvat. Zápis do prvních tříd se uskuteční 21. dubna. A to nejen na Kupkově základní škole, ale i na škole v Půlické ulici.